jsi tady? Vítám vás v našem studiu, Sisa 140. Takže já vás tady vítám, jo. Dáme si nějaký studio tour. Zavři, pojď, táhne sem zima, ty vole. Venku 20, jo. Ale tady zrychle vám to nějak jako ukážu, jo. Tady vpravo máme naší švédskou televizi za 700 000, kdy si pouštíme na samotě u Sislo. Matony, pitný režim důležitý, bohužel nemáme spolupráci, takže bohužel. Tady je Richard za kamerou, tak nám tady tvoří taky beaty, dělá nám videa, všechny tady z ty hovna, mají profi židle, ty vole, ode mě z Budějovický. Tak jsem jí sem dovez. Tady všude můžete vidět naší farmu na salmonelu, pořádně vylepeno. Tak, tady bohužel Darve není, tak jsem udělal rekvizitu Darveho. Darve někde s kundou, no. Pojď sem podívat, co se dělá. Ty vole. Ty vole, hoši, já si to skoro nevšim. Hele, tady počítám výnosy z muziky za poslední 7 dní. Docela to vynáší zatím. Je to na dobré cestě. Přesně tak. Ale hele, když už jste tady. Dám ti mikrofon. Hele, pojď sem blíž. Když už jsi tady, tak bych ti rád popsal něco jako... Co tady mám jako jo, pro tebe. Hele, takže, první věc. Mám tady svůj drahocenný setup. Jo. 2 gramofony, Reloop, RP 8000, piču 7000, nejsem tak bohatý. Pak tady mám Phasey, jo, to je nejlepší věcička, protože díky tomu nemusím kupovat každý týden nový jehly, protože se rozbijou, nebo na ně omylem skočím třeba na stage. Jo, hele, pak tady mám Rain 70, mixer, Battle mixer, jo. Dostal jsem ho za výhru českýho kola soutěže DMC. No je to po píči. Co tam děláš? Kamu, řeknu, ne? No, to bych tak řekl, pak tady mám vinily nějaký, jo, timecode, nic na tom není, nehraje to. Zrcadlo, abych se viděl, co jako dělám. Repráčky, abych viděl jako něco, jako jak mi to tady hraje. Počkej, udělám ukázku. Hraju fakt dobře. Jo, hele, tak mám. Potom počítač, notebook, MacBook Pro 2012. Je to nejlepší počítač na světě. Pořád to drží. Nepadá to, je to fakt dobrý. Přesunem se dál. Tady mám svůj main setup na tvoření muziky. Tady mám monitor, druhý monitor, 2 monitory jsou důležitý. Potřebuješ na to koukat. Potřebuješ mít na jednom monitoru program, na druhém prostě Audacity nebo něco takovýho, vidět, jak nahráváš zvuk. Potom tady mám kontroler MIDI, starý mixák, který jsem používal. Používám ho jako MIDI kontroler pro Serato Studio, což používám k tvorbě hudby. A je to dobrý mixák, občas mu blbnou knoby, ale to nikoho nezajímá. Potom největší věc tady na tom stole jsou to tyhle 2 repráky, Adam Audio. Jsou to nejlepší repráky, fakt dobře hrajou, nemůžu si stěžovat. Tady mám MIDI klávesy Akai, který nepoužívám, že mají vylomený kabel, ale to přepájím a bude to v chillu. Klávesnice teda jste objevila z nějakého záhadného důvodu a nevím od koho je ani a jak jste ji vzala. Podložka taky to stejný jako klávesnice, myš taky to stejný, jo. Potom tady mám ten skvělý mixák. Je to Soundcraft EPM8. Ta 8 znamená, že to má 8 kanálů. Jo. Vlastně přesto ovládám celý audio systém. Jak tam ty repráky, tady ty mikrofony. Dávám do toho mikrofony, mám do toho zapojený všechno, jako kdybych chtěl popsat všechno, jak to tady mám zapojený ten audio systém, jak tady budu na 2 hodiny, jo. To je na to seru. No, tady mi zrovna běží novej tajný track, jo, ten vyjde až za dlouho, no nevím za jak dlouho vyjde, ale to po píči track. Jo, tady mám otevřený Cubase. Jen tak jako pro parádu, nepoužívám to. GoPročka nesmí chybět. No, pak tady mám takovou síň slávy, jo, VK label 17, ta se taky tady vzala z nějakého záhadného důvodu. Studio 17 VK label motherfucking Sisa 140. OK, hele, potom tady mám nějaký jako medailonky, co jsem dostal Jam Dance Crew, nejlepší taneční skupina.
SSDčko, když někam jedu, tak abych všude měl všechny projekty pohromadě při sobě. A pak tady ta nádhera, která je, no, už to je takový zvláštní, ale hele, sednu si na židli, taky nejlepší židle producentská, ta patří jenom mně, můžu si na ní sedat jenom já. A teďka vám popíšu, co mám v počítači, jo? V počítači mám o i7, 3. generace, grafickou kartu GTX 980 a o 16 GB ramek a case od Silent PC a už nevím, jak se jmenuje. Pojďme se vrhnout tady na ten koutek. Tady v tom koutku můžete vidět spoustu věcí, jo. Je tady spousta nepotřebných věcí, spousta rozbitých věcí. Kdo nám to sem přišel? Štěpáne, pojď sem. Štěpáne, pojď sem. Ty jsi vrátil z tréninku, že jo? Pojď sem, vem si mikrofon. Vem si mikrofon a pojď nám popsat, co je tady v tom koutku. To je co to je jako? To je mikrofon, kámo. To je jako dokument. Jo? Takže zdravím, já jsem Stepepík. Tak, tento koutek, tady Do se, mikrofonu mluv. tady, jo, sorry. Tady vzniká ten masterpiece, čemu se říká vokály. A tady se tomu dává kouzlo, že jo, ten autotune. Takže máme tady mikrofon Fifin 25 000. Shure S5 SH Series 2 25 000. Sluchátka AKG 50 000. Náhradní mikrofon Yankee 55 000. Zvuková karta. Ani pomůžu. Co to je? Scarlett Solo. Scarlett Solo 150 000. Zdroj tepla poháněný sračkama 100 000. Jo, mikrofon. Co bych řekl ještě? Je to takový teplý místečko. To je všechno asi. Počkej, kupoval jsi to, nebo si to stavěl holýma rukama tu místnost? Takže tuhle místnost jsem koupil na Alibaba Express. 200 korun. Vlastnoručně. Přilepený. Akustické pěny. Toť vše. Si se těžce ukrát, ty vole. Hele, ještě pojď sem. Ukrajinským aktivistům. Přesně, ukrajinským aktivistům. Pojď sem. Ty máme lednici. Máte nějaký pití. Víte, co tam je? Přesně to, co nikdo nechce. To, co všichni. A zase jsme u toho, kde jsou naše spolupráce s Matony. To je v prdeli. Točím. Ještě bych tady zdůraznil náš gauč. Pohovka, pohodlný, všechno, 100% materiál, bavlna, jo, je to prostě fakt topka, stalo nás to fakt raketu, jo. A dostat to sem byla fakt prdel. Na začátku vidíte schody, jo. Takže tady máte sportovce, vele, v důchodu, který si myslí, že má velký nohy, protože má nohy jak párátka, jo. Fotbalový nohy, klasika. A tady máme sínici lávy nějakou, jo. Prostě DJ Ding Dong Klang Long, jo. A nějaký alba, váš to Double D křest, a tak. A tam dole, vidíš to? Tu show. Tyjo, to byla masivní, jo. Tyjo, na to se dej pozor. Ta značka, má to nějaký význam? Hele, značka je vlastně odkaz na anténu, říkejte si tomu, jak chcete. A je to vlastně, že tady prostě nemůžete jet přes kole více jak 30, takže když jedete na kole, prostě pod 30 jedete. Jedu na kole. A jako rekvizitu tohle studia jsou tady smradlavý boty, žaluda, pojď sem. Tady vidíte ještě klíče od jeho bytu, baráku, sklepa, obydlí. A adresu ještě. Adresu vám neřeknu, to nevím. Vtipný to asi moc nebylo, ale mě docela to přišlo.